Ahoj děti, podíváme se na stranu 36. Je nadepsána písemné násobení dvojciferným činitelem. Na úvodním žlutém rámečku je rozepsaný postup, který si my podrobně ukážeme tady na tom videu. Takže cože to budeme počítat? 623 x 12. Nejdříve násobíme jednotkami. 2 x 3 Rovná se šest, číslo šest napíšeme pod jednotky. Dva krát dvě rovná se čtyři, číslo čtyři napíšeme pod desítky. Dva krát šest rovná se 12. Číslo 2 napíšeme podstovky a číslo jedna pod tisíce. Dvojku podstovky, jedničku pod tisíce. Nyní jsme násobili jednotkami postupně jednotky, desítky a stovky a Poté násobíme desítkami. Výsledek zapisujeme zprava doleva pod řád, kterým násobíme. Takže jednou krát tři, 3, 3, jednou krát 2, 2 a jednou krát šest. Čili když jsme začali násobit desítkami, dále sepisujeme pod desítky. Násobili jsme postupně jednotky, desítky, stovky. No a nakonec oba součiny sečteme. Takže po druhé potrhneme a ze spoda nahoru sčítáme. 0 plus 6 rovná se 6, 3 plus 4 rovná se 7, 2 plus 2 rovná se 4, 6 plus 1 rovná se 7. Tak tohle byla ukázka. No a nyní jdeme do cvičení 1. Přečteme si zadání, vypočítejte a jdeme počítat. Od jednotek násobíme nahoru. 4 krát 5 rovná se 20. 0 napíšeme, dvojku si pamatujeme. 4 krát 7, 4 7 rovná se 28 plus ty 2 rovná se 30. 0 napíšeme, trojku si pamatujeme. 4 krát 6 rovná se 24 plus 3, 27. Sedm. Nejdřív sedmičku a dvojku pod tisíce. To jsme násobili jednotkami, nyní desítkami. Jednou krát pět pět a sepisuju pod desítky. Jednou krát sedm sedm. Jednou krát šest šest. Mám dva součiny, které potrhnu a sečtu. Takže nula plus nula rovná se 0, 5 plus 0 rovná se 5, 7 plus 7 rovná se 14. 4 napíšu jedničku přičtu k vyššímu řádu. 1 plus 6 rovná se 7, plus 2 rovná se 9. Tak, první příklad za námi ještě jeden na ukázku. 5 krát 7 rovná se 35. 5 napíšu, trojku si pamatuju. 5 krát 2 rovná se 10 plus ty 3 rovná se 13. Trojku. Napíšu jedničku si pamatuju. 5x3 rovná se 15 a 1 rovná se 16. Šestku jsem napsal pod stovky, jedničku pod tisíce. Násobil jsem jednotkami, nyní desítkami a budu zapisovat sem. 2x7 rovná se 14. Čtyřku napíšu, jedničku si pamatuju. 2x2 dva dva rovná se 4 a 1 rovná se 5. 2x3 rovná se 6. Tak, podtrhnu. A součiny sčítám. 0 plus 5, 5. 4 plus 3, 7. 5 plus 6, 11. Jedničku napíšu, jedničku přečtu. 1 plus 6, 7. Plus 1, 8. Tak, dva příklady na ukázku. No a teď vy, tušku papír máte určitě při, při ruce, na chvíli si přerušte video a zkuste to. Tak, poctivě jste počítali, znovu jste si zapnuli video, tak to zkusíme zkontrolovat. Nejdříve ty moje příklady, tak to mám dobře a i ten druhý mám dobře. Tak a teďka uh, úloha B, úlohy B, tyhle dva příklady, takže tohle je jeden výsledek, druhý výsledek, mhm, máte? A tady úloha C, jeden výsledek, druhý výsledek, tak. A jsou tady další příklady, takže ještě zkusíme jedno společně. 9 x 6 rovná se 54. 4 napíšeme, pětku si pamatujeme. 9 x 3 rovná se 27, plus 5 rovná se 32, dvojku napíšeme, trojku si pamatujeme. 9 x 3 je 27, plus ty 3 rovná se 30, 0 píšu. Sem trojku pod, jedn, pod tisíce. Tak, teďka násobím uh, desítkami. Dvakrát 6 rovná se 12, dvojku napíšu, jedničku si pamatuju. Dvakrát 3 rovná se 6 plus jedna 7. Dvakrát 3 rovná se 6. Potrhávám a sčítám. 4, 4, 7, 9. Tak a teďka zase vy. Na chvíli přerušte a vypočítejte další příklad nebo příklady. Tak, co jste vypočítali? Všechno? Tak uvidíme. Kontrolujeme můj příklad, tenhle ten další. 6258 a ty poslední dva. 5206, 7776. Máte? No, pokud teda máte už tyhle ty příklady dobře, tak si myslím, že jste pochopili písemné násobení dvojciferným činitelem.